Třaskavé byly nedělní zápasy Fortuna ligy. Ve všech se řešili rozhodčí a úplně nejvíc v utkání Plzeň-Liberec. Tak nakonec je to Baluca, tečovaná rána ve zdi a gól! Uvidíme, kdo to nakonec bude. Je to Roman Procházka, tečovaný balón a je vyrovnáno. Pan rozhodčí to tam má asi ze 3 metrů a nevím, asi zrovna nevím, měl zavřený oči, protože to je, já nevím, český fotbal. No? Měl jít ven Roman Hubník za druhou žlutou, jednoznačně, protože to bylo ve snahy ohrát balón, jasný šlapák do kotníku Malinskýho, takže bez diskuze druhá žlutá, červená. Žlutá karta ještě pro Alexandra Balucu a to zřejmě za nějaký slovní dovětek. To je karta úplně jasná. Na druhé straně, tam je to oceněný žlutou kartou. No, jako je to trapný. Je to Baluca, který teď půjde na pohovor, druhá žlutá a rozprch. Za minutu vlastně jde náš Baluta a tímto utkání vlastně samozřejmě bylo velmi těžký, protože hrát proti Plzni v 11 lidem je těžký a hrát proti Plzni v 10 lidech ještě v jejich domácím prostředí je velmi těžký. Snažili jsme se zápasem něco udělat, bohužel branka do kabiny nás trošku vykolejila. Potom jsme měli zastavu 3-1, ještě paradoxně my dvě velmi dobré šance, zápas jsme prohráli, ale říkám, určitě tady ten poměr té jedné minuty Hubník versus náš Baluta prostě byl pro nás nefér. Zkažený zápas. Bořil. A jeho dlouhý aut do pokutového území. Krigar zase vypomáhá, neměl to ale vůbec jednoduché. Tenhle souboj bude penaltový. Hlavní rozhodčí nám to popsal. To popsání korespondovalo s tím, co jsme viděli na obrazovce a tím pádem jsme potvrdili jeho rozhodnutí pokutový kop. To znamená podle vás jasná penalta? Ano, podle nás se jedná o jasný pokutový kop. Vždycky nepříjemný kopat první penaltu po tý, co nedáš, protože dvakrát za sebou, to je hodně složitý. Golman mi ještě říkal, budu stát, protože co si pamatuju, tak poslední penaltu jsem udal doprostřed, ale věřil jsem, že skočí a naštěstí se to povedlo. Se Spartou na Slavii ty hráče motivovat ani moc nemusíte. Kdybyste zvládli doma výsledek s Karvinou a s Českými Budějovicemi, tak jsme 7. a bylo by to úplně jiný. Takhle ten výkon na Slavii, dobře, klobouk dolů před klukama, ale je to škoda. My v Tiki-Taka jsme otevření, to znamená, že k nám může přijít i někdo, kdo není pozván, což se teď stalo. Přišel rozhořčený fanoušek Slovanu Liberec, herec Láďa Hampl. Hezký den. Láďo, vítej. Ono to mluví, hezký já tě den, slyším. Jo, ano, ty mě ano, slyšíš. Ano. Tak, hezký den, tak co říct? No pojď nám sdělit svoje dojmy. Tak já jsem se sem vnutil. Ano, to jsem viděl už včera na Twitteru. Ano, ano, já jsem se sem vyloženě vnutil, protože, jak říkal Kamil, jak já nejsem úplně introvertní fanoušek, ale to neznamená, že by se to ve mně nevařilo jako v něm třeba. Ve mně se to vaří zhruba od včerejška od 3 hodin. Ano. Proto jsem měl nutkání sem přijít, ale vlastně bych to shrnul. Kdo mě zná, já si teda udělám srandu, kdo mě zná, tak ví, že nebudu dlouhý, jo, tak já to jenom tak zkrátím rychle. Já, když jsem tady byl minule, a bylo to po zápase Liberec-Sparta, tak se mi tady tleskalo za to, že jsem se vlastně pustil do vlastních řad. Měl jsem za to poměrně, řekl bych, pozitivní ohlasy, samozřejmě kromě liberecký kabiny, kde jsem si moc plusových bodů nenadělal. A nějak jsme to potom ještě komunikovali přes SMSky a tak dále. Já jsem se to snažil dovysvětlit. Myslím si, že jsem se snažil obhájit jenom to, že mám nějaký svůj názor a každý může mít nějaký jiný. No, teď jsem se přišel za tu libereckou kabinu sem postavit, protože si myslím, že je to pro mě takovým druhým poločasem.
té minulé návštěvy. Pravda, cítil jsem se bezpečněji, byl se mnou Kuba Štáfek, takže... Ten samozřejmě umí někomu natáhnout, to jsme viděli v sobotu. Přesně tak, cítil bych se líp i dneska, ale to nevadí. Chci mluvit o tom, že se chci postavit za to i poločasové prohlášení toho Tomáše Malinského, jak jsem se do něj pustil minule, tak si myslím, že teď si zaslouží moji podporu. To je věc jedna. Druhá věc, co jsem chtěl přijít říct, je, že mě strašně mrzí, že vlastně pěknou neděli vám pokazí, řekněme, jedno takovéhle diskutabilní rozhodnutí ve 30. minutě, kdy to všechno mohlo být opačně. A nejvíc byti jsou ti, kteří si kupují permanentky celoroční, kupují si merchandising, drezy, najdou svůj čas, utratí peníze za benzín, za autobus, za vlak, aby se vydali někam, kde se pak stane tohleto. To znamená, my tady děláme tiki-taku, snažíme se o tom mluvit, ukazuje se to i v dohránu, píšou se o tom média, jsou o tom pořady, všichni tomu fandíme, mluvíme o tom na sociálních sítích, po hospodách a tak dále. Vrážíme do toho vlastně svůj čas, energii, lásku a peníze. Z těch maličkostí se stává jakýsi fotbal, řekněme ten celek. No a ten celek pak přijde, rozepne zip, stáhne si kalhoty a vydělá se vám na hlavu. To mě trošku mrzí. A celý bych to zakončil tím, protože mám rád pumpaře od Zlaté Podkovy, že žrát ano, ale nemusíte mlaskat, ne.